příprava na novou sezonu skončila a hodnotit ji bude hlavní trenér juniorů Dukly Michal Brož. Michale, jak jsi spokojený s předzávodním obdobím? Tak z pohledu toho, co jsme od toho očekávali, co jsme si naplánovali a co jsme chtěli odpracovat, tak spokojený jsem. Víceméně se nám povedlo všechno, co jsme si nalajnovali před těma necelýma 8 týdnama toho předzávodního období. Ale na druhou stranu ta příprava není období, po kterém člověk má být spokojený. Spokojený bývá člověk až na konci, až se počítají ty zajíci po tom honu, takže z tohle pohledu je to furt ve fázi nějaké očekávání a těšení se na soutěž samotnou. Co vám přípravné zápasy, ve kterých jste vyhrávali, ve kterých jste měli za sebou turnaj ve Vítkovicích, kde jste skončili druzí, ve kterých přišli prohry, tak co vám ukázali, kde vás třeba nejvíc tlačí bota, pokud tlačí? Tak upřímně je třeba říct, že ty boty máme hodně malý na celý tý noze a nás tlačí kolem dokola všude, ale to je prostě asi normální stav a znova to budu opakovat, není úplně čas na to být spokojený a aby si člověk mohl říct, že jsme v pohodě v nějaké oblasti, v žádné oblasti nejsme, ale jako ta příprava nám ukazovala na druhou stranu, že to mužstvo je schopný mít jako světlý momenty, je schopný vyhrávat, je schopný přenést do toho zápasu věci, který po nich chceme a kterým se věnujeme v tréninku a který považujeme za důležitý pro ten zápas a pro to působení tohle týmu v sezóně. A co se týče těch výsledků, no tak podle výsledků se to moc nedá říct, člověk neví, v jakých sestavách a v jakých fázích té přípravy objemových a tak dále se nacházejí soupeři. My jsme složili to mužstvo do nějaké jako startovní sestavy, která začne v pátek soutěž až na poslední tři zápasy. Hráli jsme těch zápasů, jestli se nepletu, 15 celkově. Do té doby těch 12 zápasů jsme víceméně rozdělovali vždycky polovina toho kádru hrála jeden zápas, polovina druhé, půl na půl to dostali kluci a na základě pak nějakého toho působení během těch dvou měsíců jsme došli k nějaký týhletý finální, prozatímně finální sestavě startovací, jak jsem říkal a ve spoustě zápasů jsme, ve většině zápasů bych řekl, že nebyl důvod jako nebejt spokojený s tím zánotím pohledem, za to tím pohledem, co jsme od toho zápasu čekali, v jaký jsme byli fázi, jak jsme na tom byli s tréninkovou zátěží a tak dál. Tak spokojenost, ale bylo tam pár zápasů, kdy naopak jako dva zápasy s Kometou, jeden s Vítkovicem a právě finále na turnaji ve Vítkovicích, kdy se dá říct, že ty výsledky byly velice jednoznačný a tam jsme tahali za ten jako kratší konec prostě většinu zápasů a ty vystoupení nebyly úplně tak takový, jak bychom si představovali, s čím bychom se chtěli prezentovat. Co se týče nové sezony, vlastně první 4 zápasy začínáme venku a z prvních 10 zápasů hrajeme 8krát venku, až třeba potom v prosinci přijde série, kdy vlastně budeme hrát pouze doma. Není to možná trošku nevýhoda, že budeme hrát z začátku pouze na venkovních kurzištích? Tak jak se to vezme? Tady máme připravených několik plánů od té sezony, ale když jsem se díval, že z prvních 18 zápasů hrajeme 12krát venku, tak mi to přijde nespravedlivý, to rozlosování, nevím, jako, jak je to možné, jak se tohle to stalo. Zažil jsem to v profi hokej na Spartě, když bylo nutné překládat zápasy z důvodu multifunkčnosti těch arén a tak dále a různých objektivních důvodů. Teď tohle to nalosování mi přijde takový lehce divný, nezvyklý, na druhou stranu prostě je potřeba to vzít, jak to je. A snažit se na to koukat z pozitivního úhlu pohledu a my prostě zase se dá říct, že prostě nebudeme tolik pod tlakem, nebudeme tolik jako na očích
prostě ta soutěž je letos speciální z důvodu toho, že kolik týmů se s ní rozloučí na konci a je možný, že nějaký tyhle ty aspekty, jako ta nervozita, nějaká ta mentální stránka věci budou hrát větší roli než obvykle, takže z toho důvodu se možná líp bude hrát jako na venkovních kluzištích, že ty kluci budou, dá se říct, uvolněnější a takový ty místní odborníci, ty tam budou způsobovat větší problémy těm domácím hráčům, ale je to spíš taková moje představa, možná je to lehce vycucený z prstů na základě toho, že jsem právě hledal nějaký ty pozitivní věci v tom. No. A další věc ještě, na to už jsme připravení, že stejně tak to může v té druhé polovině být naše výhoda, že těch zápasů budeme hrát většinu na domácím hřišti ve fázi, kdy se o něčem může rozhodovat a tak dále, takže prostě je to hokej je to tak daný a my musíme z toho, co máme k dispozici, vydolovat maximum. Poslední dotaz je na pohyby v kádru. Plánujete v případě možnosti, a když to dobře bude, využít některé šikovné dorostence, kteří by mohli mít výbornou sezonu, což ukazují přípravné zápasy. A naopak, když bude možné, mají šikovní junioři šanci v A týmu se prosadit? Já myslím, že se zeptá, že si budeme posílat nějaký juniory, ty horší juniory do dorostu zpátky, to nepůjde. No všechno se bude odvíjet od toho, jak se ta sezona bude vyvíjet. Tam je spolupráce s Viktorem Učíkem a s Márou Melanovským je prostě úplně v pohodě a tak, jak by to mělo vypadat. Ta provázanost funguje, navzájem jsme jako v kontaktu každodenním a my jsme tady Pešík a s Kevinem Zoufalem a i Modlíka jsme měli na nějakém zápase v té přípravě prostě využili a máme z toho jenom pozitivní dojem, že víceméně máme jistotu, že když bude potřeba, tak ty kluky jako použít můžem, to už máme vyzkoušený, máme Martina Matějčka, tady máme víceméně nastálo a ten tu sezonu začne v našem týmu od začátku, takže z tohohle pohledu to rozhodně funguje a stejně tak i ta návaznost pro to Ačko, ta tady je a vždycky byla, že pokud Ujče jako nějakým způsobem bude potřebovat a my si to budeme moct dovolit, protože, jak už jsem říkal, ta letošní sezona bude klást velký nároky a taky se lehce musí podle toho orientovat priority, co se týče toho posunování hráčů do těch vyšších kategorií, takže ani v tomhle ohledu se nebojím, že by to nemělo klapat, ale znovu opaku, bude se to odvíjet od toho, jak my tu sezonu začneme a jak se to bude vyvíjet vzhledem k nějakému tomu, jestli si to my budeme moct dovolit si ty dobrý hráče kam pouštět do A týmu a z pohledu, když to vezmu z dorostu k nám, jestli bude důvod a bude potřeba ty hráče zapovat. Ale díky moc, že jsi našel čas na rozhovor pro web Dukly a ať po zápasech je to hodnocení co nejčastěji o výhrách. Děkuju. Já taky děkuju.